Freja Hofmeister se narodila 10. května 1964. Od malička cvičila a trénovala. V 6 letech prý dokázala po rukou obejít rodný dům. Účastnila se soutěžemi z Německa, skákala s padákem, například uskutečnila první tandemový seskok na severní pól. Cvičila kulturistiku a vlastní silou na kajaku nejprve obeplula Island, pak Austrálii a pak, považte, Jižní Ameriku. V současné době obeplouvá Ameriku severní. Vlastní několik prodejen zmrzliny a říká, že se o sebe umí postarat. O tom tedy není pochyb. Setkali jsme se v prázdné učebně na Karlově univerzitě, když skončil festival Obzory, na kterém byla hostem. Pojďte se nechat překvapit touto pozoruhodnou ženou, kterou National Geographic označil v roce 2016 za největšího dobrodruha na planetě Zemi. A pádlovala si kolem Austrálie, jižního ostrova Nového Zélandu, kolem Islandu, Jižní Ameriky. A teď vlastními silami obeplouváš Severní Ameriku. A pak jsou nějaké ostrovy mezi tím, o kterých se většinou moc nemluví. Irsko. Irsko bylo mezi Jižní Amerikou a Severní Amerikou, abych se udržela v kondici. Není to posedlost? Potřeba všechno obeplout? Jasně. Je to mnohem zajímavější, než pádlovat z bodu A do bodu B. Většinou taky větší výzva, protože si člověk nemůže vybírat, kudy pojede. Můžeš si vybrat směr, ale nakonec přijde protivítr, protiproud. Je mnohem těžší něco obeplout dokola, než pádlovat na trase z bodu A do B. Mění to nějak tvoje vnímání světa? Co ti myslím? Když jsem dokázal poprvé uběhnout maraton, byl jsem tak překvapený, že moje nohy dokáží překonat vzdálenost 42 kilometrů, že to navždy změnilo moje uvažování o vzdálenostech. Jsem si jistý, že po těchto zkušenostech prostě jinak vnímáš velikost světa, když víš, že jen tak sama dokážeš obeplout celou Jižní Ameriku. Ne, jsem jako horolezec, který zdolává vyšší a vyšší hory, které jsou čím dál těžší a těžší. A v jednu chvíli je všechny zdolal, všechny 8000 a tak. Takže si prostě jenom dáváš další cíle. Myslím, že už Austrálii jsem zdolala, tak říkajíc, všechny 8000 světa. A v Jižní Americe jsem k ním přidala všechny 7000, nebo prostě tak nějak. Takže ti nepřijde, že by to nějak měnilo tvé vnímání světa? Nepřijde, ale máš pravdu, hranice se posouvají. Před 10 roky mě bavilo pádlovat na Islandu a po ostrovech a na Novém Zélandu. Všechny ty, jak jim říkám, dvouměsíční ostrovy. Existuje jenom hrstka lidí, kteří je všechny obepluli. No a já jsem pořád posouvala hranici možného dál a dál a obeplula jsem celý světadíl. Dobře, ale stejně se mi nechce věřit, že taková zkušenost člověka nezmění. Když si obeplula obrovský kontinent, když si byla tak dlouho sama na oceánu, setkávala se zvířaty, to přece muselo změnit tvůj přístup k přírodě, vztah s mořem. Nebo fakt ne? K přírodě mám velký respekt, pokud se mě ptáš, jestli mám strach nebo jestli se něčeho bojím, tak mám respekt zejména před nebezpečnými živočichy v jejich přirozeném prostředí, například před krokodýly v Austrálii, ledními medvědy a tak před černými a hnědými medvědy v jejich přirozeném prostředí. Ale myslím, že je tam vždycky dost místa pro nás oba. Jsou příběhy, kdy jsi plula společně s velrybami. Nastal nějaký dialog mezi vámi, že by se velryby divily, co to tady pluje? Bylo to prima. S jednou velrybou jsem se setkala hodně zblízka, doslova z očí do očí. Asi to byla samice. Kroužily tam dvě velryby, jedna kolem druhé. Asi se milovali, nebo kdo ví. A dívala jsem se té velryby samici přímo do očí a ona na mě. Měla dlouhé řasy, byla to krása. Navíc asi přesně věděla, že ji neublížím a já věděla, že ona neublíží mě. Neublížila mi. A tak to bylo po celou dobu. Vím to přesně, když pádluju a občas se to vedle mě bíle spění a nikdy netuším, jestli je to něco nebezpečného. Ale oni vědí o mně už dlouho předtím, že tam pádluju, než se zjeví. Píše se i o tvém setkání se žraloky, kdy v kajaku zbyly díry po jejich zubech. Ale ty o tom nemluvíš jako o útoku. Ne. Ne, to bylo jedno z těch setkání, které se událo na severu Austrálie. Dělo se to tam vlastně docela často, někdy 2-3 denně. Plavou za tebou, ani si jich nevšimneš a v jednu chvíli se rozhodnou do tebe strčit a zjistit, co si za zvíře. První takové setkání bylo pochopitelně docela děsivé. Co to je? Nemáš nejmenší ponětí. A navíc to přišlo naprosto nečekaně. Nikdo mi neřekl, že tohle dělají, ale pak už to bylo na denním pořádku, že mi někdo strčil do zádi a tak jsem si jen řekla,
Pryč odsud, nestarej se o ně, ani se neotáčej. Ale poslední žraluk se objevil až ke konci severní třetiny Austrálie, narážel o trochu víc a už skoro otevíral hubu a šel k ostatním a byl trochu větší, protože nahoře byla díra a nad ní škrábanec, byli od sebe asi takhle daleko. Tak si umíš představit, jak velké tělo patří k takové hlavě, ale ani toho jsem neviděla. Možná to ani nebyl útok, ale jednoduše zvědavost. Co to je? Přesně tak, prostě zjišťoval, co jsem to za zvíře. Na dně lodi mám černý pruh a to by mělo zabránit žralokům, aby na mě útočili, protože neexistuje žádné zvíře s černým pruhem. To byl ten důvod. Asi tak. Kousl si, nechutnalo a nechal to být. Přesně tak, žralok mě jen zkontroloval a potom otvíral tlamu. Ani jsem si nevšimla, že je tam díra. Jenom jsem zaznamenala velmi silný náraz a musela jsem zabrat plnou silou. Viděl jsem fotku se želvou na kajaku. Jak se tam dostala, jak tam vyskočila? No jasně, viděla jsem ji a lákala. Hop, skoč, stvořila jsem nový druh skákající želvy, že jo? Ale ve skutečnosti to byla prostě mrtvá želva a povedla se mi hezká fotka. Jak jsi mluvila o horolezcích? Takže žádné skákající želvy, byl to jen vtip. Když už jsi mluvila o horolezcích, oni často říkají o přírodě, o hoře, že ta jim umožnila, dovolila vystoupat na vrchol. Vnímala jsi podobně vývoj počasí, předpověď, moře, proudy, jestli ti dovolí plout a pádlovat, anebo jednoduše pojedu, nepojedu, půjde to, nepůjde to? Nevyznávám vůbec žádnou víru, ale možná existuje nějaký důvod, proč mi rodiče dali jméno po bohyni. Možná jsem členkou jejich společenství, nevím. Můj kajak jsem pojmenovala bohyně lásky k moři. Moje jméno Freja znamená v nordských ságách bohyně lásky, takže tak kdo ví, nakonec možná je na tom něco pravdy. Nevěřím ale v nic jiného než sama v sebe. Okay. I don't know. I'm not believing in anybody than in myself. Zaujalo mne její obeplutí Jižní Ameriky. Vlastní silou urazit tak obrovskou vzdálenost. Jde přibližně o 24 000 kilometrů, které se rozdělila na 8000 úseky. Celkově se tomuto cíli věnovala 4 roky. Pročetl jsem spoustu rozhovorů, které s ní na toto téma byly vedeny a snad v každém z nich zopakovala krásné motto. Můžete sníst klidně celého slona, pokud ho nakrájíte na dostatečně malé kousky. Fajn, krásný slogan, ale mnohokrát zopakovaný. Tak já se budu ptát na jiné věci. Jet sama kolem Jižní Ameriky. Znám pár holek, které se chystaly projet Jižní Ameriku napříč a snažil jsem se jim to vždycky rozmluvit. Říkal jsem, je to nebezpečné, nejezděte a už vůbec ne solo. A ty jsi ženská, co jela kolem úplně sama. To je nebezpečné zdaleka nejenom kvůli zvířatům, ale spíš kvůli lidem. Ne, myslím, že to bylo dokonce lepší, že jsem žena, určitě. V Jižní Americe hrozilo spíš nebezpečí od nebezpečných lidí, s tím souhlasím, je tam vysoká kriminalita. A v Austrálii hrozilo spíš nebezpečí od nebezpečných zvířat, čili od krokodýlu a žraloků a jedovatých morských hadů a medúz. Myslím, že jsem měla jako žena samozřejmě sebevědomá žena výhodu a když se objevil nějaký zloduch, tak mu spadly rysy, když mě viděl a nechal mě nakonec být. Vysvětli mi, v čem to bylo lepší, jak si je přemohla. Jako chlapi ses mohla poprat, ale takhle? Na nošení zbraně nemám ani pomyšlení, ani na nějaký sprej nebo cokoliv proti útoku, protože není k ničemu. Protože na jedno to zabere a přijde další z další vesnice a nemůžeš pokračovat, to nemá smysl. Musíš se s tímhle potenciálním rizikem vypořádat šarmem a sebedůvěrou. Měla jsem řadu takových setkání. Chceš slyšet pár příběhů? Třeba ve Venezuele seděla jsem na pláži, všude byl klid a já právě obědvala a přijel nákladák a zastavil a vyskákalo z něj 15 mužů. 15 mužů kroužilo kolem mého kajaku a rozhodně nevypadali přátelsky. Přemýšlela jsem, co udělám. Vždycky mám po ruce moje kartičky s podpisem. Na zadní straně je popis mé cesty španělsky, protože španělsky neumím a z různých důvodů španělsky i nerada mluvím. A tihle chlapi, pár základních slov samozřejmě umím.
Ale rozhlédla jsem se kolem a zeptala se, kde je šéf. Byl to ten, co řídil nákladák, tak jsem vzala svou kartu a šla k němu. Nikdo mi nebránil, protože nečekali, že bych mohla něco udělat. Tak jsem šla k tomu chlápkovi a zeptala se, co dělá, odkud pochází. Pak jsem se taky představila a mluvila jsem, byla jsem aktivní a on uviděl, že se ta ženská nebojí. Nakonec mi řekl, jak se jmenuje, podepsala jsem mu kartu, on zapískal na své kluky, ti se vrátili do auta a odjeli. Mohli mi udělat cokoliv. Něco vzít, okrást mě, znásilnit, cokoliv. Ale nic se nestalo a přitom to určitě bylo něco jako mafie. Lidé, kteří jezdí po pláži sem a tam od vesnice k vesnici a berou si každý týden výpalné nebo co vlastně dělají. Chápali tam lidi v Jižní Americe, co děláš a proč to děláš? Ne. Nemohli mě nikam zařadit, do žádné škatulky. Jeho americké ženy nedělají, co dělám já. První otázka většinou byla, jste vdaná? Další otázky pak, a kde máte manžela? Někdy se zeptali přímo, jindy ne, ale určitě nemohli zařadit nezávislou ženu jako já. A tak jsem na všechny ty zloduchy udělala dojem. A to, myslím, v mnoha případech zabránilo nepříjemnostem. Muž by na mém místě zažil nejspíš něco jiného. Jednoznačně ty jsi tedy ten typ člověka, který řeší situace, bere je do svých rukou. Jak to bylo, když jsi rozběhla vlastní biznis? Jednoduše jsi řekla, potřebuji peníze, mám ráda zmrzlinu, tak si otevřu zmrzlinárnu. A bylo to? Ne, měla jsem štěstí, že jsem měla nějaké peníze z dědictví po příbuzném. A pak jsem se rozhlížela a přemýšlela, co budu dělat. A narazila jsem na tuto zmrzlinovou franšízu, která tou dobou hledala manažera do jednoho obchodu. A tak jsem tu práci vzala. Ze začátku jsem tedy nebyla nezávislá, ale druhý rok jsem byla schopná ten obchod koupit, protože jsem asi byla dobrá a prodali mi ho. Tak jsem koupila první obchod a otevřela druhý a třetí a čtvrtý. Měla jsem tenkrát 7 obchodů. Ale pak toho na mě bylo moc, když se mi narodil kluk a řekla jsem si, že si nechám jen 2. Nechtěla jsem toho řídit tolik. A teď pěkně žiju ze 2 kaváren, se zmrzlinárnou a z jednoho velkého obchodu s vánočním zbožím v zimě. Což je práce číslo 1 a číslo 2 a práce číslo 3 je pádlování. Je to tedy tak, že teď už tě tvoje pádlování živí? Živíš se pádlováním? Ne, to ani náhodou. Žiji ze zmrzlinových kaváren a to mi bez problému financuje moji třetí práci. Šlo by to trochu zlepšit, kdybych byla aktivnější a dělala víc přednášek, ale beru jenom ty, které přijdou sami. Chtějí po mně a měla jsem jich spoustu ty první roky, co jsem dokončila Jižní Ameriku. Ale tuhle zimu například jich tolik není. Dělám jenom to, co přijde a když není nic, tak si prostě sednu a píšu knihu. To budu dělat teď. Moc se mi líbí, že se prostě nebojíš nových dobrodružství, nových zkušeností, něco vyzkoušet, řešit všechno tak, jak přichází. Jsem si jistý, že za tebou musí přicházet spousta žen a žádat o radu, jak mám změnit svůj život, co mám dělat. Stává se to? Co jim říkáš? Někdy je těžké odpovědět, protože život přináší různé věci. Ženy za mnou chodí, mám prostě nějaké vlastnosti, které ze mne dělají úspěšného člověka, co dělá velké cesty kolem světa. Přichází to s věkem, se zkušeností a pochopitelně mám pár dobrých genů mentálně i fyzicky. Dohromady je to sada vlastností, díky kterým to celé funguje. Máš nějakou radu, kterou říkáš ženám, když se ptají? Začněte s málem a pokračujte s tím, co děláte, ať už je to cokoliv. To je vše, co k tomu můžu říct. Nikdo prostě nezačne obeplutím světa dílu. Můžete nejdřív plout jenom kolem nějakého malého ostrůvku nebo po nějaké místní řece a pak v tom prostě pokračujete. Když jste spokojení a máte úspěch, posunete své možnosti a hranice do další úrovně. Jsi šťastná ve svém životě? Ano, jistě. Tak teď Severní Amerika. Vydala se spádlovat kolem celé Severní Ameriky. Jednoduše proto, že to lze. Ano, je to tak jednoduché. Po Jižním ostrově přišel na řadu Severní ostrov, to je normální. Severní Amerika. Chtěl bych mluvit o tom studeném severním úseku, zvaném Severozápadní pasáž. Tam je pěkná zima. To asi jo. Neskoumala jsem to zatím do detailu, ale uvidím. Neskoumám všechno, když se rozhodnu udělat to, co chci. Ale vím, že je to možné. Jiní se to už pokusili, takže v tom nejsem první, bohužel. Budeš kontaktovat toho, kdo byl první? Myslím, že ani nevím, kdo to byl, bohužel. Vím ale, že tam už někdo byl a dokonce to přepádlovali během jedné sezóny. Budeš se je snažit najít na konzultaci?
Internet to zjistí, uvidím. Proč se nezeptat ostatních? Není třeba znovu vynalézt kolo, ale obeplout to celé, to ještě nikdo nedal, o to jde. Na většině úseku už někdo pádloval, ale mohlo by to jít třeba jinou cestou. Takže ty jsi žena, které nevadí zima. Není ti třeba teď chladno? Mohlo by být tepleji. Mám na sobě jenom tyhle kalhoty, takže... Spousta ženských si doma pořád stěžuje, jaká jim je zima. Mám hrozně ráda v posteli termofor, to je fajn. Dovedu si dobře představit, že... Mohlo by být dobré počasí. Jak dlouho myslíš, že to celé pojedeš? Fakt nevím. Bude to prostě trvat tak dlouho, jak má. Žádná představa? Týdny? Měsíce? Je mi to fuk. Akorát jednu věc vím s určitostí. Nechci to protahovat mimo sezónu, takže nechci pádlovat s kajakem přes ledové proudy a nechci zůstat na konci sezóny uvězněna v ledu. To nemám v plánu. Chci to jet po nezamrzlém moři. Nejlepší sezóna je, když naletím tam a zpátky ještě jednou. Nevím, jak dlouhé to bude. To záleží i na tom, jaký bude rok. Některé roky jsou lepší než jiné. Jako musí být kosa, ne? Ne, jenom si toho musím víc obléknout. Studená voda všude kolem. Kajak je izolovaný a samozřejmě máme pěnovou výplň. A pak suchý oblek a pod tím flíz. A co ruce? Je pár možností, jak si ruce uchránit, ale žádná na 100% neudrží ruce v teple celý den, ale snad přijdu na nejlepší řešení. Když mi vymyslíš zahřívané pádlo, bude to lepší. Je třeba nějaké topení uvnitř? Zatím bohužel ne, ale do té doby možná. Jak by to mělo fungovat, když jsou vyhřívané? Na řídítka, volanty? Vynálezci určitě něco vymyslí, kdyby o tom chtěli přemýšlet, jestli se dá vynalézt vyhřívané pádlo, které pochopitelně nemusí mít venkovní napájení, spíš si vyrábět svou vlastní energii. Kapesní svítilnu nebo baterku taky rozsvítíš jen tím, že s nima zatřeseš. Takže to musí být nějak možné. Přesně tak. Využít ten pohyb pádla. Přesně. Takže to musí být možné, ale nikdo se tím zatím ještě nezabýval, protože trh na to pochopitelně není tak velký. Prosím, vysvětli mi něco. Nejsem kajakář, ale když jsem se díval na tvoje videa, jak pádluješ, připadalo mi, že to pádlo sotva držíš jen tak v prstech, že máš pořád otevřené ruce. Je to tak? Správně. A proč to tak děláš? Protože to vypadá tak fórově, že jako nedřeš. Nemusíš ho držet příliš pevně. Nemám křeče, ale spousta chlapů je má. Navíc tenisovému loktu se dá zabránit, když nedržíš pádlo křečovitě. Prostě nemusím pádlo držet příliš pevně. Když je potřeba, tak ruce zavřu, ale většinou je po každém záběru otevřu, abych neměla křeče. Díky tomu nemám problémy s předloktím. Jaký pohyb je při pádlování nejdůležitější? Které svaly jsou potřeba nejvíc? Celá horní část těla, nejenom bicepsy, jak si mnoho lidí myslí. Takže netáhneš a netlačíš tady, ale spíš máš paže jako prodloužení trupu a jimi mácháš sem a tam. Mácháš pažemi sem a tam a taky pracuješ nohama, když je potřeba zabrat. Takže si nějak nohama zapřená v kajaku? Ve většině běžných mořských kajaků má člověk nohy v takových volných návlecích připravený, že se může kdykoliv převrhnout. Závodní kajakář má nohy víceméně volné. Další věc pak je servsky. Znáš servsky? Sedíš jakoby nahoře na kajaku, pádluješ opravdu tvrdě, ale nohy se nikam připnout nemůžeš, protože jsou volní. Sedíš shora. Závodí se tak na velkých mořích a taky na velkých vlnách. Mám to tak taky. Nohy mám volně a neblokuji je celý den, sedím volně, nemám křeče a můžu hýbat koleny i celým tělem. Tohle je technika ze závodu, ale bohužel i kajakáři moc nepoužívají. A diví se, proč mají problémy a záněty loktu a křeče a bůh ví co. Častokrát pádluješ i 10 hodin denně. Ano, bez potíží. I déle, když je potřeba. To tě nebolí záda? Ne, nebolí. Z toho, jak se kroutíš? Myslím si, že mám dobře vyvinuté svaly v dolní části zad a taky mám asi volnější páteř z dob, kdy jsem dělala gymnastiku. Kdyby tě kdokoliv oslovil, že se chce přidat během pádlování kolem Severní Ameriky, tak řekneš OK, pojď. Proč ne? Ale ty jsi určitě hrozně rychlá. Vůbec ne. 50 kilometrů denně, to je hrozně moc. Nejsem závodnice. Nikdy jsem závodnice nebyla a závodnicí být nechci a jak stárnu, tak ještě méně. Není to o nezbytné tělesné
ne zdatnosti, ale jsem prostě klidnější. Nemám ambice překonat něčí rekord, protože žádný není. A když mám náročného partnera, pádluji trochu rychleji, když mám klidnějšího partnera, pádluji pomaleji. Je těžké se to naučit? No, když se chceš jenom naučit pádlovat, tak to v podstatě nic není. Vypadá to, že tebe by bylo snadné učit. Asi jo, naučili se to jiní, proč bys to neměl zvládnout? Vypadáš sportovně a můžeš to zkusit. Jo. Že bych to zkusil? Co myslíš? Ta severní část, to je úžasný. Mám moc rád polární oblasti a musí být nádherné proplout vlastní silou celou severozápadní pasáž. No, nejdřív bys asi měl jít pádlovat někam jinam. No jasně, že nejdřív ano. Máme tady nějakou řeku? Netuším, jaké máš kajakářské zkušenosti, ale určitě by ses mohl vypracovat. Takže až tě tam potkám, mohl bys mít natrénováno, abys to zkusil. Můžeš začít pádlovat v teplejších oblastech, je to trochu lehčí. Musím říct, že ještě před hodinou by mě to ve snu nenapadlo. Ale abych byl upřímný, já bych se asi bál tebe. Jsi příliš zkušená, příliš rychlá, příliš silná. Tady jde o chlapskou ješitnost. Budu si říkat, měl bych být rychlejší, silnější. Problém bude ve mně. Byli i jiní kluci, kteří o tom už přemýšleli a šli, zkusili to. Myslím, že se budeš muset dost učit, jak jsi řekl. Ty jsi v pohodě, nezávodíš, užíváš si to. Prostě dávám přednost někomu, kdo ví, že je začátečník a začne jako začátečník, než když někdo řekne, počkej, umím pádlovat stejně dobře jako ty. To pak ukazuje, že mu zřejmě tu a tam něco schází. Pak mu je třeba ukázat, že přecenil své schopnosti. Ale s normálním nováčkem začínáme normálně. Na začátku prostě nemůžeš vědět všechno. Jestli se chceš učit, jestli říkáš, tě to zajímá, tak to můžeme udělat. Když člověk něco chce, dokáže cokoliv. To můžu podepsat. Kam chce hlava, když člověk ví, co a proč, pak dokáže všecko. Ano, jistě. Když už jsme se dotkli tohoto bodu, můj táta jezdil divokou řeku. Mám vzpomínky, jak si mě jako malého kluka posadil před sebe a jezdili jsme mezi brankami. Tím ale moje kajakářské zkušenosti končí. Výzva je ale tu a pochopitelně musí být přijata. A tak mi nezbylo, než najít telefon do pražského Kajak Beach Baru a požádat o zapůjčení výstroje. A o pomoc. Petr Oldřich Novotný je zkušený kajakář a trpělivý učitel. Posadil mě do lodi a vypluli jsme na Vltavu. Lidi, to je krása. Takže na příštích 10 let plánuješ pádlovat kolem Severní Ameriky. Přesně, je spousta úseků, které musíš zvládnout. Dobře. Jak to vlastně plánuješ? Celou dobu jsi tam a občas odskočíš na měsíc, dva do Evropy zařídit, co je potřeba? Plán je pádlovat půl roku a druhou půlku roku být doma, protože ještě mám své obchody a taky ráda dělám něco úplně jiného. Teď je přede mnou druhá etapa na 6 měsíců a příští rok budu asi 3 měsíce tady a 3 měsíce tam. Záleží na tom, jak dlouho budu chtít být mimo kavárnu a další povinnosti. Máš 40 zaměstnanců, je to tak? Kolem 40. 7 manažerů a ostatní. A ti všichni vědí, šéfka pádluje kdesi na druhém konci světa, máme pohodu. Ne, to sice můžou, ale oni takový nejsou. Jsou to schopní lidé, kteří umějí fungovat nezávisle. Jsi přísná šéfka? Ani ne. Oni věří mně a já věřím jim. Samozřejmě všichni pracují líp, když je šéf doma, ale lepší občas než vůbec. Líbí se lidem, že dělají ve firmě světově proslulé kajakářky? Některým ano. Je spousta zákazníků, co k nám přijdou na zmrzlinu, protože mě chtějí vidět. A já jsem obvykle pryč. Tak tam je veliký plakát, kde stojím, mám nad hlavou svůj kajak a kolem jsou další malé fotky. Jasně, hodně lidí chodí právě proto, že jsem já majitelka. Nevadí mi to. Je fajn být slavná. Máš ráda zmrzlinu? Na neštěstí ano, mám ráda sladkosti. A až půjdeme na večeři, tak to poznáš. Připrav se, že dezerty budou drahé. No, v pohodě, můžeme vyrazit. Konec konců už bych šla. Mám hlad.